Ahoj. Teďka právě jdeme hledat tektonickou pískovcovou jeskyni. Je duben 2019. Netopíři už odletěli, takže můžeme se tam krásně dostat. Jsme ve vstupu tektonické jeskyně. Čeká nás dvouslanění. Dvě fáze, takže jdeme na to. Takže jsme právě doslaňovali nějakých 20 metrů, bylo to pěkný, adrenalinový a prostě za zážitek to stojí. Tektonické jeskyně vznikají tak, že dva masivy se spojí a jsou vedle sebe a vznikne komín. Kameny napadají z vrchu do toho kamínu a díky tomu po nich slaňujeme a slízáme. A teďka tady vidíte, jak vznikl obrovský dom, což je obrovská komora. Jsme na konci a děláme zápis do knihy. Takže dolízáme finišovou stěnu pomocí jeskynářské techniky. A teda jsme už na konci, chtěl bych se s vámi rozloučit. Ahoj a ještě bych chtěl udělat reklamu na pár kanálu. Určitě se podívejte na kanál Videoklik, kde najdete skvělá videa. To samý na FR Tenis s dvěma N a David XD. Takže čau.